Jeden, dva, tři, čtyři, pět, všichni. To byl jsem Mercedes, vole. On má, vole, teka, to je prostě v prdele, to je to byl jsem Mercedes, ale. Furt žiju, takhle si to hraje, víš, musíš teď přežívat dlouho. A počkat na teammatey. Musí jenom pod ní vyskákal z taky. One vent on one side. Mende with big box. To by musel střílet třeba na něj, no, vás po víš co. Ten to já vím. Vyvoukla, zase je to v těch mentech, protože tady nepantuval, víš co? Já nejsem tak pro jako ty. Ne, to je ale velká škoda, myslíš? Nic mi to ještě nedaučil, no. Left side. Nevím. Ty vole. Oh, nice, boys. Oh, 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 oh. Nice. Fakt pěkná hlava. To byla dobrá, vej. Už jenom třetí. Ok, taxi. Ah, shit. Nice. Víre. Já jsem to vůbec nepochopil, co jsem musel dát.